Milane, máš za sebou tradiční kondiční testy, tak jaké letos byly? Jako každý rok, asi to nikdo nemá rád, takže to nebylo nic příjemného, ale je to potřeba, takže se s tím asi nedá nic jiného dělat. Letos byly testy netradičně až po kondičním soustředění, jak to vnímáš ty? Tak to je asi u každého jiný, tak někdo může být unavený po soustředění, někdo naopak může být dobře na to připravený, takže u každého je to jiný. Já osobně jsem dost cítil nohy, takže nevím, je to každý to má jiný, já si myslím, že to nějaký velký rozdíl asi určitě není. No. V sobotu jste se vrátili z Krkonoš, takže jste dostávali zabrat. Tak dostávali, tak kondiční soustředění je po každý asi stejný. Měli jsme většinou tři fáze a bylo tam hodně běhání, posilování, takže ještě, že už to máme za sebou. Teď vás čeká ta část přípravy, kde už budete hrát zápasy, kde budete více s míčem, to se asi každý těší. No tak to je jasný, tak když můžeme hrát fotbal nebo když jsme měli herní tréninky, tak každý to uvítal, takže my se na to těšíme určitě, tak těch zápasů bude hodně, takže si každý zahraje tolik, kolik má, určitě to bude dost, ale každý se těšíme, protože to bude s balonem. Tak ten týden byl založený na tom nabrat tu kondici a myslím, že i ty podmínky k tomu byly. Vlastně jsme běhali furt jenom do kopce, takže a myslím, že to splnilo ten účel, co trenér zamýšlel. Tebe na podzim trápily zdravotní problémy, teď už jsi zdravotně v pořádku? Tak zdravotně v pořádku snad, jo, ještě mě čeká nějaké vyšetření. A myslím, že je to lepší, ale pořád mě to v některých věcech limituje a musím to odstranit, aby to tak nebylo.